Hele, vypadá to, že Steven, který přijel Johna Mariánka navštívit v Americe, už znovu zachází moc daleko, protože reálně otevřu video a první, co vidím, je to, že drží spodní prádlo a v textu je napsáno Abby, což je přítelkyně Johna Mariánka. To Abby bude, doufám, že se vám to ukáže. So you're gonna be 315 or 65? What? I have something for you! GG Steven zemře ve videu. No nic, bylo mi ctí, Stevene, o 7. Bora borci, vítejte v krásné slunečné Miami. Hele, ještě před 5 minutama tady nebylo slunko, byla tady zima, máme mikiny, jo, a teď se nám krásně vyjasnilo a je tady prostě 35 stupňů a my umíráme. Hele, tady se teďka taky vyjasnilo, teďka je venku přesně nula, takže já bych řekl, že tak jako takový teploučko příjemný. Dej odběr, nezapomeň, protože my tady umíráme pro tenhle kontent. Kam oni už ten odběr. Hele, prosím tě, pamatuješ si, jak jsem přijeděl před... Mariánek už má skoro 1 000 000 odběrů, ty vole. Jedině sice málo stříhali jsme tě, to no, poprvé v autáku. Co se stalo? Nic, dorostlo to a teď tady nemám nic, ani sprej na vlasy, ani hřeben, kámo. Ty si sem vždycky přiletíš jenom ostříhat, vole, dát no. Do kupy a pak přiletíš zpátky, vole, a máš vyhoření, vyhoření. No, takže za měsíc jsem tady zase na stříhání. To já se spíš divím, že Stevenovi ty vlasy tak dlouho vydržely, jakože to reálně nemá nic zase tak dlouhý na to, jak dlouho tam nebyl. Hi. Bro, kámo, to je prostě nejvíc styl ever. Prostě lidi, co vyrostli na Krtečkovi, it's a must. Takže tohle symbolizuje tebe, jo? Když jsem přiletěl, že to bude cinkačka. Ne, tohle symbol... yes! Už i Steven používá slovo cinkačka. No jo, správnej mindset. To je můj American dream. Krteček je hard working zvíře, co si pořád hrabe, vole se za ničím, než najde diamanty. A to je ten American dream. Já myslel nějakou sladkou mrkvičku. Pro tebe to může být sladká mrkvička, pro mě to byly diamanty. Každý máme jiný cíl a to je to hezký. OK. Ty vole, tohle video teď začalo a už tady máme takový inspirace. Extrémně dojemné. Přesně. Většina lidí skončí předtím, než ten svůj diamant dokážou najít. To si většinou teda říkají gambleři, ale můžeš to platnit i ve všech sférách života. Co chceš? Hele, to je jedno. OK. To je jedno. Jo, pač se užívám, kámo. Ne, kámo, sekne ti to, ale dohodli jsme se tady s Viktorem, že za 50 tisíc lajků do hola. Musíš. Za 50 tisíc lajků do hola, ne, kámo. Radši jako Emi... No, hele, já přispěju, už to tam téměř má. Eminema. OK, baskat a nabílo. Nabílo. Kámo, krásně ty máš, ale... Počkej, na Eminema, ale vždyť on už Stevena předělával na Eminema. To je možná, že trochu přetočený tohle video, že? Protože to jsem viděl na Instagramu, že normálně Mariánek, počkej, já to ukážu ten post. Normálně Mariánek. Prostě předělal Stevena na Eminema. Jo, tady, normálně Slim Shady, ty vole. Tak to, jestli teprve přijde, tak to je epizoda, na kterou se těším. Ale holy. Yeah, thank you, man. It's awesome, thank you. In Czech language, we say you have golden hands. Zlatý český ručičky. Yeah. To ten barber vypadal hodně zmateně. Český ručičky. Perfect, thank you so much. Thank you. Driperino, něco člověče zase ostříhanej. Proč si dělám čepicu, ty vlastně freška ten, ty vole. Teď je plán naslíc, protože se blíží Vánoce, tak se... To byl ten bratranec, to není Steve... Co? Já jsem myslel, že to je Steven. Počkej, aha, tak já jsem si říkal, že by to video bylo přetočený 2 nebo 3 týdny a Mariánek by to pořád nevydal, počkej, co? A proč je tady označený Steven? To je bait! Je to Steven, no, tak... Ne, to je Slim Shady, přesně. Hele, budeme muset počkat, než to eventuálně bude ve videu, kej to odhalí odpověď úplně na všechno. Já jsem si řekl, hele, typický YouTube video, který všichni milujou, je, když jdem nakupovat. No tak jo, tak to se těším. Minule jsem poslal jenom tebe, ale teď jsem si řekl, že to rozdělíme na 2 tábory. Já a Abby versus ty a Steven. 2 Stevni proti rodí. Jaha, ten bratranec se taky jmenuje Steven, kam já se na ten Instagram budím a poštra, označil Stevena, který je teďka ve videu, jako Steven Gash. Jo, je tam označený Steven, normálně se ve videu.
To není ten druhý Steven. Proč je tam tolik lidí, co se jmenují stejně, kdo se v tom má vyznat? Je Mariánkové. No prostě, hele, čum. Vidíte, jsme tady před nějakou bankou. Vyberu cash. Já myslím, že jdem udělat tu banku. Pásnu to na to. Já vlezu dovnitř, vyberu nějaký papírky, půjdeme zpátky k nám, nažereme se a rozdělíme se. Každý z nás něco nakoupí a večer se sejdeme a ukážeme, co jsme si koupili. Tak já o tebe dostanu nějaký prašulky, jo? Na utrácení. Když jsi tady a je taková cinkačka, tak musím ti něco dát. OK, tak jo, super. Tak to bude zábava. Počkejte tady. Nejsem moc spokojený. Já myslím, že už budeš s taškou plnou peněz. Dobrý, hele, hele, vzal jsem $1000, jo? Tak za to si dneska už ani rolík nekoupíš. Není to on, protože má málo vlasů a teď jsem viděl Stevena v Brně, takže tak ty kkt. Podíval se třeba na to, že ta fotka je 2 týdny stará, že za 2 týdny tě docela dost můžou dorůst vlasy, že jo? Možná už pomalu je tak 3 týdny stará, když na tím přemýšlím. Či neukazuj to tady, ještě to tady někdo sejme, tyvo. Kámo, jestli jsem se podělil, jaký mám pin, protože se mě mění každý den. Já jsem tenhle měsíc utratil 651 816 korun. Kámo, co si, ty vole, já jsem chtěl říct, že to je dost, ale Shopaholic Adele je schopná víc utratit za bydlení za jeden měsíc, takže asi chápu. A to jsem jenom letěl do Las Vegas s výhercama 1-2 a teď mám tebe. Ty vole, to je crazy, to je jenom moje karta, vole, kterou utrácím český koruny, no. Na to ses neměl dívat. Na to ses fakt neměl dívat, to mě teď nasralo celkem. Jestli tě to tak štve, tak já si ti o ty finance nějak postarám, jo? Ale nebudeš chodit každý den pořád na své pedikurky. To ušetříš, čeče. Pořád se chodí stříhat, jo? Přitom to má pořád ne. Dobrý. Tady si chodí na masáže za miliardy a pak se o nic nemá. Ale jako i když žiješ ten jako drahý životní styl takhle moc, tak za co ty peníze vůbec jako utrácíš? To prostě... Já bych chápal, kdyby si ten měsíc koupil třeba auto nebo něco, tak to dává smysl, ale to jako to fakt musíš každý den chodit na úplně extrémně drahý večeře do drahých klubů a to fakt tohle musíš sázet každý večer, abys utratil tolik peněz za měsíc. Mám, má to rozdat nám, hudinkám, jo? Možná to je tím, že rozdávám každý den 5 000 korun na Instagramu, ale to je možná tím. No hele, to mi za stolik nevychází. Ty iPhone 100 tisíc. No. Vem si to, 7 dní, 7x 5, 35 tisíc prdele. Hele, nikomu to ale radost musí udělat, ne? Jo, třeba mě. Dobrý, hele. Jdem, ať tohle video je dlouhý, dobrý. Ale těm majitelům těch restaurací to taky určitě dělá radost. Ty, ať to má dobrou retention. Ale hele, jsou to Johnovy peníze, OK? Na druhou stranu, tohle by mě taky hrozně moc sralo, kdybych byl natolik ochotný, že bych se ve videu svěřil s tím, kolik jsem utratil za jeden měsíc a teďka by to lidi v komentářích. No to já, kdybych měl ty peníze, tak to já bych utratil mnohem méně. Drž hubu, nemáš je ty vole, prostě to nemáš jako moc co mluvit. Můžeš jako polemizovat nad tím, jak se mu to mohlo podařit, ale nesnáším lidi, co prostě ty vole teďka jedou ty jejich hrozný moudra. Já bych s těma penězma vynaložil líp. No asi těžko, kdyby s něma vynaložil líp, tak je dávno zvládneš i takhle vydělat. Na co vydělá ty penízky zpátky, come on. Víš co máme? $500. Máme 5 hodin a $500. Ještě. To tam prostě dávají kupony, ty vole, monopoly peníze. Jo, já mám taky $500. Ne, ještě. Když bych ti dal ještě, jak koupíš iPhone, ty vole, a je po videu, kámo, já na to seru. Já jsem dneska utratil tolik šušňů, ty vole. Co to je za dědu tady, víš, co to je za dědu? Kámo, viděl jsem to v tomhle intro, v tomhle videu bylo intro, kdy se roztrhla ta bankovka a jsem na ní já. Takže prosím, neukazuj lidem, že na pravých bankovkách nejsem já. Okay. Kdyby jsi chtěl být na těchto bankovkách reálně, že tam jednoho budu. Na českých bankovkách v roce 2044, jak byl prezident. Můžu být ministr? Financí třeba. Ochrany. Proč ochrany? To nevím taky, jako proč jako zrovna on. Jakože mě dobře nakupovat ochranu? Nebo co? No a co okay. S těma $500? Co ten Steven uvařil? Hele, prosím. Ale strip club bude borci až zítra. Víš něco nakoupit, hele, lidi milujou, když prostě chodíš a nakupuješ random věci a pak se sejdeme tady, ukážeme si, co jsme si koupili, má takový malinký Vánoce. Tak je to víc, ty bohu, aby to víc jako to. Čekaj. 700, ještě nemáš na iPhone, ale máš už ne, krásný dárku. Ne, to je moc, už zima moc. 700, ale tak v Americe ty iPhony jsou levnější, za $700 bys tam i nějaký ten iPhone koupil. 600 balů.
dobrý? Jo, teď je to tak. Ok, 600 bavek. Borci, vy běžte do obchodu, my s Evy vyjedeme za chvíli taky do obchodu. Kupte něco, večer se tady sejdeme, ukážeme si, co jsme koupili a půjdeme na večeři. That's the plan, kámo. Nemám nic jiného. Ok, mazej. Ale takže teď jsme nasedli do Ubera, jo, mám tady připravené těch 600 dolarů a Honza má v mrazáku schovaných hodně jegrů, ještě z minula. Já jsem si tam nějaký čornul, takže tenhle... Tak na mé Steven se přišeli posilnit na cestu. On moc dobře ví, že ty nejhorší rozhodnutí děláš opilej. Takže on se opije a pak bude přesně vědět, co za úplný sr... si koupit. Tady jich dám prostě naraz. Pořádně, na to celý. Jedu. Už je to prázdný, kámo. Já jsem si dal ještě nějaký loky cestou. No a teďkon mi to přemýšlení na ten nákup dárku. No, vidíš, říkám, říkám. Takže bych chtěl koupit něco, aby fakt jako spicy, aby pak řekla jako, že jo, ten Steven, ten umí nakupovat, člověče. Džuníku, vidíš to, od tohohle toho cápečka se máš učit. Ten Steven fakt jede připravený už od prvního dne. Má takový grandiózní plán a teďka ho pomalu plní těmahle malýma fintama. Tyhle věci, takže budu muset vymyslet něco, že bych jí dal třeba nějaký prstýnek, nebo třeba... Myslíš, že se opět z Jägermeistera, kámo, mě by ten jeden Jägermeister střískal jako svině, já mám reálně, já mám nulovou toleranci. Já bych se toho napil a válel bych se tady po zemi. Jsem si vzpomněl, že po dlouhé době mám tady nějaký ještě drink, který mi leží v lednici. To někde bylo napsaný, já jsem to ztratil. A nevím jak. Ale na boku té lahvy se reálně začala dělat plíseň a já jsem to musel houbičkou smít. Nebylo to uvnitř, ale prostě na zvenku té lahve se dělala plíseň. Nevím, jak je to možný, ale jenom abyste měli přehled, jak dlouho to tam leželo, jo? Ale 16.1.2021, tak dlouho tady se ani nebydlím, to nemůže i pravda. To nemůže i pravda, tak dlouho tady ani nebydlím, ty vole. Já piju hodně zřídka, ale... Na zdraví. Ale mám tady hnedka vedle sebe i vodu samozřejmě, jako vždy. Spodní prádlo, třeba sám v tom ukážeš, že jo, s tým, ne, čověč. Ty vole, jako... Wow, what the f... Jo, takže uvidíme. A musíme vymyslet i nějaký funny věci, aby věděli, co jsme to zač, jako my Češi, co umíme nakupovat za funny dárky. No třeba by mě i zajímalo, co teďkon dělá John tam doma, protože nám řekl prostě, na, tady máš 600 doláčů a mazej do města a nakup nám nějaký zajímavý dárečky, kámo. Ty vole, borci už jsou ve stresu, jedou rychlostí blesku, ty vole, do nějakého shopping mallu a my tady s Abby chillujeme, protože my přesně víme, kam pojedeme. Oh. Let's stay home. Okay. No, baby, we gotta film a video. Come on. To vypadá jako záběr z hodně špatného videa. What are we getting? Come on. What are we getting? Sunshine, lollipop. Baby, what about the puppy behind you? Maybe soon. We're almost there. Almost at a million. Teďka by ho tam měla koupit to štěně. Get me a puppy today? Okay, baby, let's go. Come on. Where are we going? To the mall? Yeah. Okay. Come on. Bye, puppy. Za milion odběratelů, ne, už se nemůžu dělat, kámo. jako už s tím nemůže vyhrožovat, už prostě, tam měře. Prostě štěňátko bude, až budeme mít čas, až na něj budeme mít čas, protože teď moc cestujem. Tak, jak docestujeme, jak se podíváme po Evropě, jak Evy ukážu hustopeče, tak se vrátíme sem, půjdeme do baráku a vezmeme štěňátko. To je jediný zodpovědný rozhodnutí. Very nice. Takže už jsme tady v nákupáku, je to tady úplně větší než třeba palátko nebo takovýhle, je to tady prostě úplně obří a tady máme třeba rovnou agent provokatér, kámo. To tam... kámo, co to je za název? Agent. My jsme mohli zajít, mají tam nějaký úplně nádherný spodní prádlo, úletní a takový věci. Ale myslím si, že když jsem tady byl minule, tak tady je Victoria's Secret, kámo. A myslím, že tohle ty holky teďkon mají. Kámo, to je stejný jako když si někdo založí prostě restauraci. Musí tam mít základní kapitál na to, aby to vůbec rozjel, třeba kolikrát ve 100 tisících. Otevře se nějakou pizzerii v centru města a prostě to pojmenuje pizzerie u dveří. Prostě ty za tom úplně nejvíc za random název. Ty lidi prostě
dají takový rance do těch obchodů a do těch lokalit jako takovejch a pak v moment, kdy mají vymyslet nějaký branding nebo nějaký jméno pro tu lokalitu, tak to hodí do chat GPT a dají tam doslova první věc, co jim vyjede. Mají rádi. Napište mi do komentářů, jestli to fakt je teďko. Furt lepší jak jméno Big E, chat, jste strašně předvídatelní, já jsem čekal, že někdo tenhle vtip napíše. Trendy, já myslím, že jo, že hodně Olek říká, že Victoria's Secret je prostě top z 10. Chce to nějaký fakt sexy prádýlko, viděl bych to na nějakou pořádně rudou, víš co. Mohli bychom jí koupit nějaký kytičky, uvidíme, co tady všechno mají. Ale je to tady fakt bobří, takže myslím si, že tady seženeme fakt... Počkej, ale ten Steven má taky přítelkyni, ne? To je double fintař takzvaně, a? Ranec krásných dárečků. Teď bych to viděl teda na to spodní prádýlko, takže pojď. What's our first stop? I don't know. Kde začne? Abby je unavená, takže jdeme pro kafíčko. Whoop, whoop. Tak jsme tady ve Victoria's Secret a teď jsme našli konečně to, co potřebujeme a jdeme to vzít. Potřebujeme takovouhle podprdu, kámo, protože my pak můžeme rozvázat jak dáreček a nějaký sexy tangáček tomu, takže... Proč to říká v množním čísle, můžeme ji rozvázat. Co tam ještě budou točit na to Hero Hero? Já to jdu čapnout a jdem na věc. Ale mají to zrovna tady připravený, takže beru to a jdu. Ale velikost asi dobrá. Neumím to pořádně odhadnout, ale snad podle vidění to nějak dám. Kolik to stojí vůbec takováhle paráda? $39, kámo, za takovýhle šňůrky. OK. Beru to a doufám, že se mi v tom... Hele, na to, že to je Victoria's Secret a na to, jak moc je to nahypený, tak jsem upřímně čekal, že to bude horší. Že vytáhne ty šňůrky a řekne $300, jo, tak to by se dalo čekat. Abby ukáže, hele, to jako bych to chtěl docela vidět, vím, že vy taky, ale to bude asi jenom na Hero Hero. Jako bych to neříkal. No jo. Tak už máme první nákup a $106 utraceno za pár šňůrek tady v Victoria's Secret. A co si myslíš, kameramane, kam bychom měli teďko? Já si myslím, že Abby chybí něco tady na prstu a to bude prstýnek. Takže si myslím, když se otočíš, tak za tebou přímo je Pandora. A to si myslím, že je místo, co přesně hledáme. Takže nám tady holky poradili, že máme vzít takovýhle krásný diamantový prstýnek. Jo, mrkej na to, jak se tam... bližší a máme tady i nějaký dárkový boxík, takže to do toho dáme a thank you so much. So you're gonna be 315 or 65? What? Ty kráso, tak to bylo mastný. $315 za takovej maličký prstínek s diamantíčkem, ale myslím si, že Abby to ocení, hlavně když je to ode mě. Ale kámo, teď se asi počůrám, protože jak jsem měl ty jegry. Ale já třeba prstinky nejsou moc věc pro mě, já všeobecně nemám rád, když mám věci na rukou, když je třeba nějaká fakt jako hodně speciální událost, tak si sem tam vezmu třeba hodinky nebo něco takového, ale jinak mám rád, když mám jako prázdný ruce, nemám nic na rukou. Ale když někdo má prstinky nebo něco má na rukou, tak se mi to hrozně líbí. Je to takový fakt jako strašně pěkný doplněk. A stejně tak, jako si někdo třeba jako první věc u někoho všimne, jsou třeba boty. Tak já si kolikrát fakt jako první věc, které si všimnu, jsou když má někdo třeba nějaký pěkný hodinky nebo pěkný prstínek, něco takovýho. Kdy, tak to asi nedám. Wow, what's going on? What's going on? Zrovna teďkon jdu ale s pískem, kámo, já už to nemůžu vytržet. S jakým pískem? A jo, běžte chcát, borci, vidíme se pak. Utíkejte! Tady máme Sunglasses Hut, jo. A teď vyšly nový Ray-Bany, který umíjí natáčet. Tak jsi si říkal? To jsem viděl. Já jsem přemýšlel, bych si to koupil pak na nějaký budoucí vlogy nebo něco takového, ale... Přemýšlím, jak moc bych to realisticky využil. Že když půjdeme zítra do toho strip baru... Ale myslím, že to není zase tak hrozný a to, že to mají v sobě kameru, tak myslím, že... Kolik stojí ty Ray-Bany? Já se musím podívat, myslím třeba 3000. Ray-Ban with kamera. To stojí 10 tisíc! Ok, to nepotřebuju. To nepotřebuju. Takže by nebylo na škodu mít Ray-Bany, co měl natáčet. Celkem genius idea. Takže jsme, kámo, ve Starbucksu, aby jsme se trošku posilnili. A vůbec nevím, jaký kafe si tady mám dát. 315 za takovou cenu by si Steve mohl koupit 12 nejsem milionář triček. Kámo, ne asi.
kdyby Steven zavítal na bigemerch.cz nebo první odkazle v popise, tak by se na tu cenu mohl koupit takovýho nejsem milionář merče. No jo. Ale prostě Starbucks je pravý americký, takže musíme to trajnout. Však máš židli za 35 tisíc, proč to řešit? Čet, ale je rozdíl, když utratíte nějaký větší peníze za něco, co používáte každý den, několik hodin denně, versus když si koupíte předražený brýle za 10 táců a použijete ty vole dvakrát za rok, chápeš? Tak paní, co prodává brýle, nám řekla, že Ray-Bany mají tady 5 minut down the street, jinak že tady už mají vyprodaný, protože všichni strašně chcou, takže určitě to bude nejlepší dárek, co jsme mohli sehnat. Jdeme tam. To bude pro content. Já první musím zjistit, jestli ty vlogy vůbec budou mít nějaký úspěch natolik, abych je dělal pak nějak víc dlouhodobě, jo? Takže to musíme první zjistit, jestli ten koncept vůbec bude fungovat. Já bych chtěl ještě jeden drink, než odjedeme. Jdeme tam. Tak mám to tady, kámo, za 4 doláče, tak mám tady pravý americký černý kafe. No jo. Tak hlavně na něj nech... Spálil jasný normálně, jakože nekecám, tyvo. Oh, takže dáme tady rychle kafe a mažeme dál. Teď jsme tady a jdeme vybrat Abby nějakou pořádnou bombu do koupele. Třeba mě taky pozve na nějakou koupačku. Kakao, ty ten Steven, ty vole. On se tuhle epizodu nezdá, ale vůbec. Kámo, Steven tady někde nakupuje, běhá pomalu. A my za poslední hodinu a půl jsme si dali jedno kafíčko a jeden drink. Abby. Ty jo, teď tady vidím nějaký koule. To bychom mohli dát Abby, já si myslím, že ona má koule velmi ráda a to prostě asi hodíš jenom doma, nebo se to rozpustí a dá. Teďka Steven mohl tam dát něco smooth, jakože třeba mimo tyhle bych tam přidal i svoje. Koupačku, třeba i se mnou, jak to tady opakuju pořád. No uvidíme, ale musíme najít ještě nějaký jinečí dáreček, něco, aby to navodilo atmosféru nějakou jakože romantickou. Mají tady spoustu svíček, ty svíčky mají tady snad vůni úplně na všechno, čověče, tamhle dál jich mají i ještě víc, takže tady vybírám mezi těma Kámo, svíčky, to prostě... To vždycky za mnou někdo, že hele, která svíčka je lepší, dá mi čuchnout a prostě mě ty svíčky, neříkám, že mi voněj stejně, ale voněj mi stejně dobře. Prostě, pro mě jsou všechny svíčky S-tier. Není snad jediná svíčka, co by mi nějak nevoněla, nebo voněla míň jak nějaká jiná. Všema vůněma vezmu teda nějakou červenou pixlu, aby to bylo jako sexy, protože červená je sexy. Jsem tady vzal nějakou Spiced Apple, tudy a kámo, ta cena, tyjo, $26 za takovouhle věc, ale tak jdeme to zaplatit. Naštěstí to platí Honza, takže to bude dobrý. We love Steven. We don't like Steven. We don't like Steven. We love him. Kámo, už to fakt není prdel, ty vole. Steven, co děláš? Tyjo, ty peníze nám utíkají nějak hrozně rychle, jsme se docela rozjeli od začátku. Jsem tady nechal $51 za svíčku a nějaký dvě koule. Kámo, ještě nemáme nic pro Johna, tak snad mu něco seženeme. Tyjo, kámo, tady je nějaký Porsche design a já vím, že John má na vision boardu Porsche. Co když jsme koupili třeba nějakou termosku do Porsche, no? Tak mám to tady, borci. Mám tady pro Honzíka Porsche hrneček, když ještě nemá pořád to svoje vlastní Porsche, tak bude mít aspoň hrneček, který mu to bude připomínat každý ráno, co si bude posrkávat to kafe. A takovýhle hrneček stojí asi $38, už nám moc peněz teda nezbylo. Hrneček. A ještě nějaký dárečky třeba dokoupíme. Šup. Borci, tak budeme... A na Porsche hrneček dobrý. Ray-Banu za 6 minut, za nějakých 20 minut zavírají. Doufám, že to stihne. Měli bychom to stihnout. Prosím, ať to stihne. Jinak to bylo fakt trapný video. 6:38. Musíme to najít. Oni zavírají v 7, kámo. Možná ty kafíčka nebyly tak dobrý nápad. Jsme tady, kámo. Našli jsme to. Wop, wop. Baby. Tohle bude Steven. Ve strip clubu zítra, ale ne, těším se, tyhle brýle jsem si chtěl koupit i já, takže uvidíme. On prostě nerad natáčí a teď bude mít kameru na očích, takže mu to snad pomůže. Jsem zvědavý, co koupil on mě, když já nad ním takhle přemýšlím, jel jsem ty... Ale ty brýle jsou dobrý, když natáčíš nějaký videa, chceš si natočit nějaký interakce třeba s náhodnýma lidma z ulice, tak na to je to asi dobrý, ale hodně lidí to hejtovalo, že teďka už nebudeme mít žádné soukromí. Teď si každý bude natáčet jakoukoliv konverzaci. Během toho, co ty stejný lidi si doslova každý den vyfotějí svoji polohu na Instagram a vyfotějí si každý jídlo, co sní.
ty vole přes půl města, abych je sehnal, jsem zvědav. Kámo, tak teď jsme vlezli do pravýho amerického supermarketu a jdeme tady najít nějakou chuťovčičku, proč ho nás bylo nám posledních pár doláčů. Což já teda jako chápu ten problém, co s tím lidi mají, ale mě osobně to asi nějak neštve. Já osobně, když se bavím s někým, koho neznám a je to nějaký cizí člověk, tak se s tím člověkem snažím bavit jako s co největším respektem. A je mi jedno, jestli se tu konverzaci natáčí bez toho, aniž bych já o tom věděl, protože prostě nebudu mít rozdílný chování, když vím, jestli se to natáčí, anebo jestli se to nenatáčí, jestli to dá prostě nějaký smysl. Jo, že prostě jako, myslím, že když se se všema bavíš stejně, tak nemáš moc důvod, aby ti to nějak vadilo. Takže jdem se mrknout, jestli tady najdem něco, co nás potěší a hlavně Johnníka potěší. Kámo, pamatuješ, jak jsme Abby koupili ten sex oil? Jsme měli koupit něco k tomu, aby náhodou nám neotě... Cože jí koupili? I když Johnník říkal, že by chtěl děťátko časem, tak mu koupíme nějakou jeho velikost, to bude něco takovýho, ne? Pořádnej... Kámo, co ten Steven vaří? Magnum kondom, kámo. A kdyby to náhodou nevyšlo a on chtěl to děťátko, tak tady mají i těhotenský test. Tomu vezmem. Kámo, John už nás nahání. Tenhle ten nákup těch pár kondomů, těch šprcků med města, 43 doláčů. Já už mám objednaný Uber, takže musíme rychle mazat. Utíkáme. My už jsme na cestě v Uberu a mě by docela zajímalo, kde je John. Jestli tam budeme dřív nebo ne? Měj doma. Když tak mu projedu šuplíky. Šmědněníčko, šmědění. They're on the way back right now. We gotta wrap it quick. They're almost here, baby. I almost hear them knocking. No. Cold. Wow. What's his name? Štěpán. Tak to je pěkný balení. Takhle pěkně bych dárek nikdy nedokázal zabalit. Štěpán. Tak už jsme tady. Jsem zvědavý, jestli jsme přijeli první, anebo John už je tu dřív. Ale máme to hodně. On není doma, kámo. Starec, mazec, všechno jsme to zvládli, kámo. I Uber jsem si zvládnul objednat zase. Wow! Borci, nám zbylo 80 dolarů a nějaká change. Kolik zbylo vám? Já vůbec nevím. Nějaký drobásky, kojníky. Já jsem jim nic nenechal, žádný zpropitný. Vlastně v kavárně jednou možná. Jste šli do kavárny. Jsem potřeba posilnit, ne? Abych to zvládal ty dárky. Kámo, to je úplně jedno, to je úplně jedno. Důležitý je, že tady máme Abby konečně. We started with you. Presents for you, okay? You like body washing? Če, nechte ho vařit, nechte ho vařit. In Czech we say vana. Vana. I have some balls for you. Balls in the water is best. Yeah? Bombs. Bombi. Balls, bombs. Balls, bombs. Já si mám vanu dneska, díky. Ne, it's just for you. For... Stay. Thank you. Yay! Okay, we'll take it back. Next present. I know you like candles. I do. What? Yeah. I have exciting candle for you. No. An exciting candle? Exciting. It's a sexy color. Yeah. For long nights. Yeah. Is another boy? Oh. That's enough. Thank you! Yay! Okay. GG. Minus balíček. Hey, yeah. I have another present for you. Maybe you can wear this and show us how looks like. That's Victoria's Secret. Yeah, it's Victoria's Secret. I don't know how to say... How to name Victoria? Secret. Come on. What is it? What is it? Some secret, Victoria? She does. Yeah? Yeah. Have you some secret? Yeah. Čeda, co to ta, kdo je Viktorie a co má za tajemství? Potřebuji znát nutně odpověď. Co je to tajemství? Oh. It's your size. I don't know. But I look at you and I say, yeah,
It's maybe, yeah. And this is bra. It's open. What? Bra with, I don't know what this, how to say in English. Bow. When you open the bow, it's a present. Yeah. Maybe another guy. Yeah, no. What is it? Whoa, whoa, whoa. Bra? Baby, put it away. It's a girl. Kámo, to je prostě ty vole, ten nejvíc americká věc. John na něj vytáhl zbraň. To nemůže být víc americká epizoda tady tohle z toho. Size or no? Yeah, thank you. Wow, it's magical. We need to see it. To je určitě jenom airsoftka. Jasně, však v Americe mají jenom airsoftky. Ty vole, to bude noc, ty vole. Hele, díky vlastně. Ne, nezastřelím. Ne, počkej. Já budu mít takovou, vole, vanu si dám, jestli tam nějaké bombičky, vole. Ona říkala, že si chceš dneska popovídat večer se mnou, jakože. Okay. Tady to končí. What do you say? Tady končíš mi stále, tak kámo. Only 3 minutes, okay? Three minutes, it's gonna be all over. 3 minuty to nevydržím bez dechu, počkej. Ne, to rozumíš, ne, to rozumíš. Oh, I'm poor guy. Poor Steven. Yeah, poor Steven, poor Steven. I have another something. Tak, teďka normálně už ten Jakubíra píše tomu Stevenovi na Instagram. No ale Stevene, chtěl bych jít do toho kleše s tím Mariánkem, já ti tady za to můžu pár milionů nabídnout. What you wear? But it's a small robe, so I don't know. Red robes like this. I don't know how to wear it. You shouldn't be getting me the... Your size? Maybe like with you. Ta zbraň Shirley nebyla nabitá, chat. Shirley, thank Shirley. Thank you. Yeah. I love it. I know what you want. Počkej, a jak ale věděl, jakou jí má koupit velikost? Tada. Kde jsou moje dárky? Ne, ještě musíme dát nějaký Abby. Ještě Abby. Abby. For you and you. The... Together. Together. Together present. No, only for you, because he can drink alcohol. It's a long night with him, I know. Wow, what? Baby! We're gonna cut that. Baby, my si life. Dáme ty vole vínko, nebo ty si dáš, pěkně ty dáme nemůžeš. Ty dáš. Já si dám z Abby. Ne! Abby si dá vínko pěkně, ty dáme si. Bombu, ty vole, do ne, nálady. Já si dám z Abby do nálady. Hej! Hej! Keep calm, man. Keep calm. Thank you for the wine. Wow, magical. No a pak, až budete mít ne. Normálně ty vole, Mariánek už Stevenovi další letenku nezaplatí. GG. Nešpatej na to, až budete mít tu dlouhou noc. When you have a long night. Protože netočí s výhercemi soutěže, ti už odjeli, s těma už skončila ta... Ten týden s nima. With wine, yeah, only you with the wine. I have something for him because you need protection, man. Large size condoms. Magnum. To jakým způsobem to podal, tak to je posled. Na tohle jsi utratil všechny moje ty vole penízky, na kterých je... Píč, já jsem rozbil kasičku, ty vole, abysme natočili tohle video, ty koupíš kondomy, když mám 3 roky přítelkyni, ty vole. A ty jako nepotřebuješ? Woohoo! Wow, is this too long? We can open it. Steven ještě nedošel ke konceptu, známý jako antikoncepce. We don't use these. Don't use these? Smaller, I know, smaller. Okay. Can I step yeah, on too? On. Yeah. Okay, man. Keep calm, okay. I have something for you. I know you want child. Koukej, kámo, ten Steven je tuhle epizodu úplně unhinged. Wow. Wow. Hey, one day this is one day, baby, one day, not just yet. I have
another present, man. Another present for him. Konečně, díky. Je, ale kámo, já vím, že máš prostě na tom svém vision boardu všude Porsche. Yes, Porsche coming soon. Vision Porsche. Minule Rolex, víš co, teďkom Porsche, kámo. Koupil jsem ti něco od Porsche. Wow. Co si myslíš, že tam je? Voňavka. Ne. Něco lepšího. Svíčka. Ne, ještě lepší. Brýle. Ještě lepší. To je lepší než brýle. Wow. Kajal, to je docela stylový. Takhle vypadá průměrný CEO firmy, kdy se dává ráno kávu. Wow. My morning coffee. Yeah. Exactly. Because he is fast, very fast in the bed. Okay. Hey. Like a Porsche. Ne, je to nádherný. Co si vážím. Jo, já vím. Hrníčky jsou vždycky potřeba. And last present for princess. Yeah. Because you are sexy and you need some sexy things. Zatím nenadávej, zatím nenadávej. I have girlfriend, but I can give you this. Krabice v krabici, počkej, to mi připomíná legendární video. Open it. Open it, quick. Faster, faster. Just pop it open. Not fast enough. I'm just afraid. Faster. Quick. You guys are too slow. Faster. It shouldn't take this long. Almost there. I swear this is the last box. Keep opening it. Quick. Don't stop. Oh my god. I lied. It wasn't the last box. You got it. Yes. $1. $1 or Mr. Gift. Protože představ si, že konečně se dostaneš do Mr. Beast videa a bro ti dá doslova nejmenší možnou výhru. Yeah. Because no, for you. Wow. Perfect fit. I know your size. Thank you. Jak to ví? Yeah, sweet. Wow. A to není Mr. Beast video. Mr. Beast to měl nahraný u sebe, ale já jsem vybral ten druhý kanál. It's a diamond. It's a diamond like not you. You are call. You call. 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 Move. Diamond. She is diamond. Yeah, diamond. Tak děláš já ze mě p***l. Ty vole, dáš něco do vany, pak vole oblečení do postele a prstínek p***. A já ti dám tady takovýhle krásný gift. I love it. Já ti to až ani nedám, vole. You love it? I love it. Yeah, I know what. I got a box. What you love it. Thank you, yeah. Steven, for being so thoughtful. You're the best. I'm the best. I am the best. I'm the best. Co se děje? Best. You're the very best, Steven. Thank you. All right, buddy. Si tohle, co zabáš, stihnou zapalit. Já jsem myslel, že si dáme nějaký krásný gift, vole. Já jsem dal krásný gift, tobě se nelíbí tenhle ten hrněček. Chceme, to se mi líbí, já jsem třeba ta bomba do vany, vole, oblečení do postele. Ale ty dárky nepotřebuješ, holky potřebujou dárky. Unique. Tohle to je ale Rizzler jak blázen, já už bych to mohl posunout nahoru tu kameru. To je fakt Rizzler jak blázen. Present. He doesn't. Okidoki, co tady máme? Tady je pro tebe gift. Pro mě? No way! Wrapping paper! Černou taštičku jsem vždy chtěl. Se ani nezaslouží po tom všem. Co to je? To je nějaká účtenka, kámo. Oni v dárku prostě zapomněli účtenku. Co to je? Ray-Ban. I know Ray-Ban. Case names not very... Yeah. Very big. Yeah. Meta. Facebook. Yeah. Mark Zuckerberg. Kámo, jsou ty Facebook. No way! What is it? Oh!
Vole, máš brejle, co mají 4K kamera natáčení, to takže... Počkej, to má ty kamery dvě ještě k tomu? Jak to je hodně hustý. A možná aspoň budou vidět, že nešám na žádný jiný holky, že jo, Maria, na žádný jiný holky nešám, neboj se. Dej odběr, abyste viděli, co se stane ve struku. Ok, dobré video, dobré video. Velmi zajímavé, kámo. Já se bojím, co ten Steven bude dělat dál v dalších epizodách. Ten rys jde každým levelem pořád výš a výš. Hele, dobré videjko jako vždy. Každopádně můžete kupovat Nejsem milionář merch na bigmerch.cz, nebo první odkaz tuhle v popise.